Drazí Pražané, Bůh vám mocně žehnej tady v Praze. Vy, kdo procházíte a vy, kde jste momentálně naší součástí a můžeme k vám hovořit a mluvit. Přeju vám a myslím si, že nejenom já, ale i sourozenci, kteří jsou tady se mnou, abyste měli nejenom pokojný, ale i veselý závěr tohoto roku, ale zároveň, aby každý váš následující den v tom novém roce byl stejně tak veselý, stejně tak požehnaný a plný radosti a lásky. A to, co nejvíc vám přejeme, aby vaše nitra nalezlo lásku Boží, lásku Kristovu, v kterou jsme všichni tady uvěřili. Protože Ježíš Kristus je živý, je stejný včera, dnes a na věky. A na základě toho tady dneska stojíme a chceme vám říct, že tu pravou svobodu, po které člověk tady na zemi touží, nenajde ani skrze vládu, ani skrze žádnou věc, kterou jste rozbalili pod vánočním stromečkem, ani skrze vakcínu, ať to bude na Omikron, na COVID, na jakoukoliv pandemii, která tady bude vyhlášena. Ale pravá svoboda, drazí Pražané, přijde jenom skrze jméno Ježíš. Je mi 33 let a nestydím se za evangelium. Víte proč? Protože vím, komu jsem uvěřila. Poznala jsem, že Bůh je živý Bůh, že On je ta jediná cesta, pravda i život. Bůh tady je a miluje vás. Byla to Boží láska, která poslala a dala na tenhle svět ten nejdražší, nejvzácnější dar Božího Syna. Bůh sám poslal kus sám sebe na tuhle zem, aby ty, kdo teď procházíš, si nezahynul, ale měl život věčný. Aby ty, kdo teď slyšíš, si poznal, že je tady živý Bůh, který tě tak moc miluje, tak moc, že ti vyjádřil hodnotu svýho života na kříži. A aby si věděl, že Ježíš Kristus před 2000 nezemřel na tom kříži, tak Bůh ho třetího dne po smrti vzkřísil z mrtvých. Je živý a chce se ti dát poznat. A můžeš to poznat, jak už to tady zaznělo, i ty sám, na svém těle. Protože možná si říká, že je to dobrá pohádka, ale já ti říkám, že i já to poznala. A dnes a denně žiju s Ježíšem tady na zemi. Bůh tě miluje. I moje děti žijou s Ježíšem na zemi. A dokonce vkládají ruce na nemocný a ti se uzdravují. A není to o nich, ale je to o Bohu v nich. Protože bez něj je člověk prázdný. Bez něj je člověk ztracený. Možná se tak cítíš, vyprahlý a ztracený. Možná už si připadáš bez naděje tady v tomhle světě, kdy jsou různé pokyny, co se smí a nesmí a člověk přemýšlí, jak to bude po novém roce, co se bude moct a co se nebude moct. Chci ti říct, že ta pravá svoboda pro tvoje nitro, pro tvoji rodinu, pro tvoje blízké a pro všechny lidi tady na zemi může přijít skrze Ježíše. Ježíš Kristus je stejný včera, dnes a na věky. A já teďka vnímám, že někomu z vás, kdo tady je, zemřel na COVID, údajně na COVID, nějaká blízká osoba. Já ti chci říct, že Bůh tebe miluje a pokud ten dotyčný věřil, tak Ježíš Kristus říká, že On je vzkříšení a život. A i ten, kdo v něj bude věřit a i kdyby tady na zemi zemřel, bude žít. Protože Ježíš je vzkříšení a On ho vzkřísí. Uvěř i ty a celá tvoje rodina. Protože tahle naděje, kterou ti teď tady hlášu, není klamná, ale je živá. A jestliže jsi v životě vyzkoušel spousty cest, jakože i já jich vyzkoušela spousty za svůj 33letý život, tak ti povím, že všechny cesty byly marný a nikam nevedly. A dneska už vím, že jenom Ježíš Kristus naplnil moje srdce na věčnost. Srdce, to, který je centrem tebe. Pravýho pokoje a radosti nedosáhneš skrze zlato, který dostaneš. Skrze dárek, který ti daruje. Ten, který jsi třeba tak moc přál. Říkám ti, že se to naplní na malý okamžik. Ale za půl roku třeba tu věc odložíš, nebo se rozbije. A kde je tvoje naplnění? Ale Kristus tobě ta náděj slávy, nejenom pro tebe, ale pro všechny ostatní. A já vám říkám, lidi, že každý z nás hledá to opravdové naplnění. Víte proč? Protože věčnost byla do lidí vložena. Proto vaše srdce pořád hledá a hledá. A i když máš novou kuchyň, máš nový dům,
tak za rok bude zase nový dům, bude nový prototyp automobilu a člověk bude chtít zase víc a víc a víc. A to se nikdy nezmění ve tvém životě, dokud nepoznáš a nepřijmeš živýho krále králu, Ježíše Krista, který je živý, který tě miluje a který tě touží naplnit. Nemáš co ztratit, naopak máš co získat, věčný život. Věčný život můžeš odmítnout, ale zároveň i přijmout. A ty sám si ten, kdo ho buď odmítne nebo přijme. Nikdo za tebe se před Bohem za to zodpovídat nebude. Není většího hříchu, než ten, že řekneš Ježíši Kristu ne. Nedávno jsem mluvila i s mnohonásobným vrahem, který mi řekl, že on se přece do nebe nemůže dostat. Ale Boží láska je tak veliká, že nerozlišuje malý a velký hřích. Protože každý z nás řekl, udělal a nebo myslel cokoliv, co bylo špatného. Zlé a špatné věci jsme vyslovili, dokonce jsme i mnohdy přáli někomu něco zlého. A tak říkám tomu člověku, i tebe Bůh miluje. I pro tebe Bůh zemřel. Ať si udělal cokoliv, ať si podvedl svoji manželku, teď mi to přichází. Ty, kdo seš tady a podvedl si svoji ženu, Bůh tě miluje. A je čas stále na to se vrátit domů. A dokonce chce Bůh zachránit nejenom tebe, tvou rodinu, ale i tvoje děti. Ježíš Kristus je cesta, kterou člověk potřebuje nalézt. A ty tyhle slova teďka slyšíš. Pravda, kterou člověk potřebuje žít. A život, ten věčný život, který vám tady kážeme, můžeš začít žít už tady na zemi. Protože kdo s Bohem žije na zemi, bude s ním žít i v nebi. Bůh vám mocně žehnej. Vám, kteří jste tady poslouchali, vám, kteří tady procházíte, Ježíš Kristus vás miluje. Přemýšlej nad tím, protože tyhle slova se ti můžou stát životem. Bůh ti mocně žehnej.